Vítejte u zpráv ze Štětí s datem 17. července. Zprávy z radnice řešily zápalové zóny, kotle, portál občana i pořádek. Pouť v Brocně oslavila 666 let obce. U Labe se konal další letní svab. Stračenská pouť nabídla i prohlídku kaple. Stále probíhá letní fotografická soutěž s Instagramem. V dnešních zprávách z radnice vás starosta Štětí Miroslav Andrc seznámí s problematikou aktivních zón záplavového území řeky Labe. Rád bych naše spoluobčany informoval o iniciativě, která tady vznikla již před rokem, kterou spustil vlastně krajský úřad Ústeckého kraje v roli vodoprávního úřadu a který souvisí s novým stanovením aktivních zón záplavového území řeky Labe. Ono to na první pohled vypadá, že to je jenom takový administrativní krok, ale tak, jak jsme se už v loňském roce seznámili s těmi prvotními podklady, tak zrovna to naše území, nejen města Štětí, toho nábřeží, ale hlavně dvou našich místních částí a úplně nejvíc Počeplic a Hněvic se to týká poměrně fatálně, protože v rámci těch vydefinovaných map vlastně dochází k tomu, že oni přepočítali nějaké hydrogeologické modely po té povodni 2013, a už v roce 2017 krajský úřad vydal aktualizaci tady těch opatření, které ale pouze změnily jakoby čáry záplavového území při různých úrovních, týkající se povodně pětileté, dvacetileté a stoleté. A to ještě samo o sobě nemělo ten praktický dopad na to území. To, co ale teďko se mění, je, že pokud tady ty nově vyhlášené aktivní zóny záplavového území vejdou v platnost, tak prakticky třeba celé území Počeplic, které je soustředěno kolem té stávající návsi, tak všechny ty domy v okolí prakticky budou v režimu stavební uzávěry. Nemohl by tam stavební úřad povolovat jakékoliv stavební úpravy, doplňování nějakých staveb. Maximálně by mohli lidé pouze opravovat ty svoje stávající domy. Nesměli by si na dvory umisťovat třeba kůlnu, psí boudu, pergolu, skladovat tam dřevo, materiál, co by šlo odplavit. Takže to významně, pokud tohle vejde v platnost, omezí život v těchto našich obcí. Místní části Hněvice se to týká částečně, tam to jakoby těsně zasahuje tu hranici domů, které jsou při silnici třetí třídy, která vede od Hněvic dál na Mělníka, na Horní Počapli. Jak jsem říkal, ovlivňuje to i tady v tom Štětí celou tu lokalitu třeba, kde jsou dneska vodní sporty, mají svoje zázemí, kde tady před mostem máme také několik domů a i je tam třeba oblíbené Long Beach jako restaurace sezónní. Takže tohle všechno by významně zasáhlo do života těchto občanů a vlastníků v podstatě těch nemovitostí a významně jim znehodnotí vůbec to fungování a nakládání s jejich soukromým majetkem. Já o tom hlavně mluvím proto, že budeme aktuálně podávat, protože to kraj po roce znovu zveřejnil a bohužel kraji nic jiného nebo krajskému úřadu nic jiného nezbývá, protože musí naplňovat legislativu, která začala platit v podobě vyhlášky jako podzákonné normy zákona o vodách. A ta platí od roku 2018 a tam jsou stanoveny metodiky, které poměrně dobře asi fungují na horních tocích řek, ale tady na těch dolních tocích, kde prostě se ta řeka chová trochu jinak, tak tou metodikou nám to právě takhle nově zasahuje ta zabydlená území. Jak říkám, nejvíc je tím zasažená místní část Počeplice, ale dál po tom toku Labe jsou dokonce obce, které to zasahuje ještě mnohem razantněji. Dám příklad obec Křešice.
nebo pokud znáte u Litoměřic Mlékojedy, tam se to týká úplně celého území obce a prakticky by to zabilo veškerý život tady na obcích. Takže my v tomhle ohledu i podnikáme nějaké kroky, jednak jsme připraveni podat, nemůžeme podat námitky, tak jako to šlo před rokem, ale můžeme dávat pouze připomínky. A protože je pro mě teda osobně velkou záhadou, že i to nové stanovení aktivní zóny záplavového území téměř totožně koresponduje právě s tou záplavovou jakoby vlnou, která by byla v případě 20leté povodně, tak je mi záhadou, jak ta metodika byla teda nastavena. A dokonce je tam i nesoulad v tom ohledu, že vlastně to, co je dneska vymezeno jako 20letá voda, tak třeba v případě těch Počeplic, ale i těch Hněvic, tak to odpovídá zhruba rozsahu těch povodní, které byly v roce 2013. Ale ten Český hydrometeorologický ústav stanovuje, že to byla úroveň 50leté vody. Takže máme tam řadu takových technických připomínek a chtěli bychom, aby znovu byl prověřen v tom našem území, jestli to stanovení té aktivní zóny právě v těchto našich lokalitách bylo uděláno správně a zda byly splněny všechny zákonné podmínky. Tak prosím, držte nám v tom palce, protože opravdu, kdyby tohle vešlo v platnost, tak nám to významně ovlivní život v našem území. Na konci měsíce června rovněž proběhlo řádné zasedání zastupitelstva města. Na programu jednání mělo několik důležitých bodů. Rád bych vypíchl aktualizaci našich pravidel Fondu rozvoje bydlení, protože jednak jsme teda řešili jednu aktuální žádost, která potřebovala změnit účel už poskytnuté půjčky. A celkově se to týká tepelného hospodářství, když to řeknu, a zdrojů tepla. A my už jsme chtěli reflektovat i to, že v příštím roce dopadne na naše občany, kteří nejsou zrovna napojeni na centrální zásobování teplem nebo nemají už zajištěno jiný nějaký alternativní zdroj energie. Tak pokud v nějakých hlavně rodinných domech pořád topí nějakými kotly, které jsou více jak 20 let staré, nebo vznikly nějakou své pomocí ta soustava, a nebo jsou první a druhé emisní třídy, tak všechny tyhle kotle bude v podstatě od září příštího roku nelegální provozovat. A vzhledem k tomu, že my jsme dosud měli v pravidlech, že i třeba na zatím fosilní paliva je možný žádat modernizaci pouze do výše 15 000 korun, to znamená výši té půjčky, tak při stávající cenové hladině většinou ten kotel sám o sobě vyjde na nějakých 40-50 000 korun, který už splňuje ty nejnovější emisní normy. A zároveň, pokud někdo to má spojený s nějakým rozvodem podobně, tak se to klidně může vyšplhat až ke 100 tisícům. Čili jsme posunuli tu hranici z 15 tisíc na 100 tisíc. A vlastně člověk, i když by byl třeba neúspěšný z hlediska nějakých těch státních dotací, které se ještě údajně mají připravovat, nevím o tom zatím nic bližšího, speciálně pro náš Ústecký kraj, ale pokud něco bude, určitě se o tom bude dále informovat. Taky bez ohledu na tuhle tu dotaci, tak má ten člověk šanci si od nás z toho Fondu rozvoje bydlení půjčku zažádat. Administruje to vlastně ekonomický odbor a nejlepší je přijít se zeptat, popsat tu situaci, co by člověk chtěl řešit, v jakém rozsahu, podle toho by doložil podklady a myslím si, že máme poměrně jednoduchy nastavený ty podmínky a že by to řadě lidem pomohlo si tu topnou sezónu už třeba pro tu nadcházející zimu vyřešit a pořídit si nový kotel. A pokud ne, tak aspoň v příštím roce ten mantinel tam není časově omezen, tak prosím využijte toho, ta možnost tady je a zatím tam máme i poměrně dost peněz, takže když těch žadatelů bude víc, tak pokud splní to, co mají, tak jim můžeme vyhovět. Zajímavou novinkou, která může obyvatelům Štětí značně usnadnit komunikaci s úřady a tím i ušetřit čas, je takzvaný portál občana. Portál občana je opravdu novinka města Štětí. Jsou to samozřejmě systémy, které už nějakou dobu zkoušejí na větších městech a tato vymoženost konečně dorazila i k nám a hlavní smysl je, aby usnadnila našim občanům správu jejich, dá se říct, povinností, které mají směrem k městu Štětí, ať už se to týká placení místních poplatků, úplně klasicky, protože to se týká
týká každého občana, je to poplatek za odpady, pokud mají psa, poplatek za psy, dají se prostřednictvím tohoto portálu řešit i různé další platby týkající se pronájmu pozemků a tak dále, takže to všechno tam dneska poměrně ve srozumitelné podobě lze nalézt. Jsou v podstatě i dvě cesty, jak se tam přihlásit, buď jednorázově, pokud znáte ty podmínky a parametry té platby, to znamená nějaký variabilní symbol a na jaký účet to máte poslat. A nebo se tam můžete přihlásit nějakou formou potvrzené identity a úplně nejjednodušší v tomhle ohledu, a to bych vypíchl, kdo máte bankovní účet, tak zpravidla dneska ty banky automaticky vám zřizují bankovní identitu. A je to poměrně jednoduchý nástroj, přes tu bankovní identitu se tam přihlásíte, zjistíte, jestli tam na vás jsou nějaké nedoplatky evidované, velmi elegantně tam můžete zaplatit, nemusíte v té chvíli běhat na úřad. Případně si můžete jenom třeba ověřit s ekonomickým odborem nějaký variabilní symbol. A dokonce to, co je ještě teda v takovém stádiu vývoje, že do budoucna byste si tam měli umět třeba přivázat k sobě nějaké rodinné příslušníky, takže abyste nemuseli za děti to pak platit jinou cestou, tak i prostřednictvím tohoto portálu by to mělo jít. No a samozřejmě ten portál není jenom o placení, měl by vám přehledně dát jako určitý návod pro nějaké řešení těch takových typizovaných situací životních, nasměrovat vás, budete třeba potřebovat stavební povolení si vyřídit, takže si tam velmi snadno byste se měli proklikat k tomu, co, jaké dokumenty je potřeba, můžete tam elektronicky vložit svoji žádost, vyplnit ji, a nebo se tam dozvědět bližší informace. To, co tam máme i ve výhledu a bude s tím souviset i trošku změna úředních hodin tady na městském úřadu a té otvírací doby, protože se nám často stávalo, že tady během té obědové pauzy lidi se hledali někoho a nebylo to úplně srozumitelné. Takže i třeba přes ten portál občana bude moct být sjednávány nějaké schůzky s konkrétním referentem k konkrétní problematice, takže i tohle ty funkcionality bychom tam postupně měli mít, takže by to pro vás jako občany mělo být uživatelsky mnohem příznivější. Ale neděste se, samozřejmě vím už tu otázku, ve chvíli, kdy někdo nemá třeba přístup k internetu a neumí využívat tato média, tak je možný samozřejmě i to klasickou formou řešit, od toho tady ten úřad je, nebo se přijít třeba poradit na infocentrum, kde, nebo do knihovny, kde vás případně také pracovníci navedou. Dlouhodobým palčivým tématem štětí je bezpečnost a pořádek. V období letních prázdnin a dovolených lidé tráví více času v ulicích, a to i v pozdních hodinách, a nevždy se chovají s respektem vůči okolí. Do ulic proto v daleko větší míře bez automobilů vyrážejí i městští strážníci, aby na pořádek účelně dohlíželi. Potýkají se však s nedostatkem pracovníků. V současné době máme podstav 3 tabulkové místa a 3 strážníky máme v dlouhodobé pracovní neschopnosti. Probíhá výběrové řízení na post strážníka, takže kdyby měl nějaký občan zájem stát se strážníkem, tak ať se přihlásí do výběrového řízení. Občan může přijít přímo na služebnu městské policie nebo na městský úřad, případně výběrové řízení visí na sociálních sítích a na stránkách města Štětí. Jak ale upozorňuje starosta Štětí Miroslav Andrt, problém pořádku ve městě zdaleka nestojí na počtu strážníků v ulicích. Aktuálně se nacházíme v období letních prázdnin a tím pádem je to příležitost pro řadu skupinek nejenom mládeže, ale i lidí trávících třeba dovolenou a volný čas tady ve městě, tak si je s tím spojeno často různé problémové jevy, rušení nočního klidu, znečišťování veřejného prostranství, odhazování odpadků. My samozřejmě bedlivě sledujeme různé typy diskuzí na sociálních sítích, které jsou s tím spojeny. Já bych jenom chtěl v té souvislosti poprosit o pár věcí. Opravdu, my sice máme městskou policii, městské strážníky, kteří dbají na dodržování veřejného pořádku, ale prosím pěkně, to už není to řešení té příčiny.
Městští strážníci nemůžou být všude a nenahradí to ani, když budeme mít několikanásobně víc kamer na všech veřejných prostranství. To prostě nepomůže vyřešit. Není to kolikrát ani problém, že by chyběly odpadkové koše. I když zrovna i co se odpadkových košů týče, tak máme zrovna připraveny, chceme vyzkoušet nějaké nové typy, které by třeba umožnily dílčí třídění některých těch složek odpadů, třeba plasty kov, to, co běžně vypijou lidi plechovku, plastovou nádobu, takže budou moci i na veřejném prostranství to takto třídit, takže by to mělo i působit výchovně. Ale ta hlavní příčina je v tom, jak se tito naši spoluobčané chovají k tomu veřejnému prostranství. A tam si prosím každý šáhneme do svého svědomí, protože ty lidi, kteří se takhle schází a zůstanou po nich ty haldy odpadků a druhý den to naše komunální služby uklízí, tak jsou to určitě buď něčí děti, nebo něčí příbuzní, něčí známí. A tenhle problém si tady děláme sami sobě. Takže my se chceme i zaměřit na nějakou postupnou prevenci. Musím ocenit to, že a mají to za úkol, městští strážníci jsou mnohem víc teďko v ulicích. Neplatí pro mě ty argumenty typu já jsem nikdy nějakého neviděl, nebo když je zavoláme, nepřijedou. Opravdu od toho městští strážníci jsou prakticky 24 hodin, 7 dní v týdnu k dispozici. Máme hlídky ve chvíli, kdy máte pocit, že někdo porušuje podmínky tady buď nějakého soužití nebo narušuje ten veřejný pořádek, tak ty městské strážníky zavolejte. Oni pokud zrovna by neřešili jinou nějakou událost, určitě přijedou a budou se snažit adekvátně na tu situaci reagovat. Samozřejmě já nemůžu garantovat, každý strážník má svůj nějaký postup na to a svoje vyhodnocení, je tam vždycky to individuální vyhodnocení té situace. Ne vždycky se to povede vyřešit do důsledku, to znamená, že někdy to způsobí ta jejich aktivita, že třeba ten, kdo je podezřelý z toho, že tam třeba nějaký odpadky odhazoval, nebo tam nějaká skupinka ruší, tak se spíš ten problém přesouvá do jiných lokalit. Ale máme třeba dost jako dobré zkušenosti s tím, že ve chvíli, kdy se tady pohybují podnapilé osoby, máme dneska nástroj, jak ty osoby odvést i na záchytnou stanici, do teplic, což jim samo o sobě znepříjemní život, takže věřte tomu, že se v rámci těch zákonných možností, které máme, městská policie snaží pro to dělat maximum. Ale opravdu jenom tou represí to nevyřešíme, je potřeba pomoct i aktivně v tom a pokud víte o tom, že vaše dítě, váš příbuzný je součástí takovéhle partičky, tak prosím, zkuste je v tomhletom pobídnout. Protože když měl jsem takový nápad, že bychom třeba nějaká ta místa týden neuklízeli. A docela by mě zajímalo, jak se tam těm lidem bude chodit do toho svinčiku a sedat, jestli se tam budou cítit dobře, protože se spolehají na to, že vždycky druhý den to někdo za ně uklidí. Takže je to i o tom přístupu, jestli si toho prostředí, ve kterém žijeme, vážíme a jestli se jenom nespoleháme, že někdo za nás udělá a uklidí něco, co my jsme způsobili. Takže prosím, buďme v tomhle s očima otevřenýma a zkusme i tyhle lidi motivovat, aby tohle nedělali. Děkuju. Novinkou vlastně je i oblečení strážníků městské policie. Co je tedy nového? No, na letní měsíce jsme strážníky částečně přestrojili z původních černých bavlněných triček na modré funkční polokošile, které vlastně máme zpětnou vazbu od občanů, velmi kvitují, jsou rádi za modrou barvu. Jako novinku máme reflexní vesty pro strážníky, když asistují třeba u dopravních nehod, zejména v nočních hodinách, tak reflexní vesta jako taková není moc vidět, ale tyto svítí. Druhou červencovou sobotu se konala tradiční brocenská pouť, kterou pořádá spolek Brocno. Letošní ročník měl zvláštní význam pro obec, protože se slavilo 660 let od první písemné zmínky o této obci. Ve spolkové místnosti je připravena výstava starých fotografií obce a života v ní a prezentace fotografií z akcí spolku Brocno. Doprovodní kulturní program potěšil účastníky všech věkových kategorií.
Na jevišti vystoupila kapela Dechařinka, hasiči zaplavili děti pěnou. Večerní zábava a ohňová show pak zajistila další dávku zábavy pro všechny. Na tvorbě toho programu, který tady právě probíhá, se podílí kulturní a informační středisko města Štětí a za jejich podporu moc děkujeme. Finance se nám každý rok podaří získat z grantového programu města Štětí. Dále jsme letos získali peníze od místní akční skupiny Podřipsko a i vlastně od jednotlivých sponzorů. Další svab se konal v prostorách restaurace Long Beach u Labe ve Štětí. Oblíbená forma výměnného obchodu ve městě za roky konání zdomácněla a těší se velké oblibě. V širším kontextu má tento systém nabízení a pořizování věcí ekologický charakter, mírně totiž mnohdy zbytečné plýtvání věcmi, které ještě jiný člověk s radostí užije. Myšlenka svapu je, zaplatí se jenom vstupný a lidi si můžou co chtějí přinést a zase co chtějí odníst naprosto zadarmo. Je to už tradiční, dneska tady už jsme čtvrtým nebo pátým rokem. Veškerý info je vždycky na Facebooku, snažíme se rozvěsit třeba plakáty po městě, nicméně hlavní komunikační médium je pro nás Facebook. Samozřejmě svap vznikl hlavně na oblečení, ale není to jenom oblečení, častokrát jsou tady hračky, obuv, samozřejmě potom nějaký kuchyňský doplňky. Na svap obecně může člověk přinést naprosto cokoliv. Podmínka je, mělo by to být ještě použitelný, nemělo by to být nějak špinavý, prostě věc, kterou by si lidi sami od někud odnesli. Ani věci, které se na svapu neudají, většinou mezi odpadem neskončí. To, co vyhodnotíme, že je aspoň trošku použitelný, buď necháme na příští svap, nebo jsme domluvení s organizacemi, jako je Dětský domov či Šatník Charity, kam to odneseme, a samozřejmě to, co je úplně nepoužitelný, tak vyhodíme. V poslední době se lidi hodně zlepšili, takže to na vyhození většinou tak pytel dva, zbytek je opravdu dobrý. Je to dobrovolnická činnost, časem jsme se tady dali dohromady taková, bych řekl, super parta. Tímto hodně děkuju holkám, bez kterých bych to nedal. Rád bych všechny pozval na příště, bude to přibližně za 2 měsíce, přelom srpen, září, a zase opět tady občerstvení Long Beach u Majka. Skákací hrad, pouťové atrakce, stánky a bohatý kulturní program opět přilákali návštěvníky z širokého okolí jako každý rok. Stračenská pouť se tradičně koná první víkend v červenci a těší se velké popularitě. Díky městu Štětí, který nám zasponzoruje veškerý program a veškeré aktivity, které tu jsou, tak se tato akce vůbec může konat. Dneska tu vlastně máme, jako na každé pouti, jsou tu kolotoče, občerstvení. Kromě tradičních pouťových aktivit měli návštěvníci také možnost zapojit se do soutěže hodnocení koláčů, které byly pečeny speciálně pro tuto příležitost. A soutěžíme o stračenský koláč, který pečou naše ženy tady ze Stračí. Tentokrát jsme to trošku vylepšili, že se soutěží o koláč o nejhezčí vzhled a o nejchutnější. Takže jsme sami zvědaví, jak dopadneme. V této soutěži se účastnilo 8 soutěžních koláčů. A všichni vlastně lidi, kteří přicházejí na pouť, tak vlastně svými očima hodnotí vzhled a hodnotí svými chuti i chuť. Kaplička svatého Jana a Pavla, která pochází z roku 1818, byla při příležitosti pouti otevřena široké veřejnosti. Já jsem sem přišla někdy v 77. roce, když ta kaplička byla, no neříkám spustlá, ale nebyla upravená. Sem chodili místní babky, maličko poklidili, dali kytičku a tím to končilo. A pak někdy v těch 80., 90., 2000 let vždycky přišli místní, my jsme tady měli takzvaný občanský výbor a v rámci úklidu se tady vždycky něco zrenovovalo, natřelo, opravilo, tím. Ale potom před třemi lety tady proběhla velmi rozsáhlá rekonstrukce, kde se na tom podíleli řemeslníci, kteří se věnují historii. Prohlédnutí si podoby obce v dřívějších dobách a prozkoumání historie jejich obyvatel bylo možné prostřednictvím kroniky obce Stračí. Pokud patříte k lidem, kteří si rozumí s internetem a se sociálními sítěmi, pak informační centrum ve Štětí připravilo letní soutěž přesně pro vás. Základem pro účast je totiž mít Instagram. Informační centrum ve Štětí si připravilo na letošní letní turistickou sezonu zajímavou instagramovou fotosoutěž. Je tedy nutné vlastně si pořídit účet na této sociální síti, na Instagramu. A vlastně ty pravidla jsou úplně jednoduchá.
Účastník si vybere maskota, který s ním bude jezdit na výlety nebo na tematické okruhy, kterých je dohromady 25. Jedná se vlastně o zážitky, o výlety, kam by člověk měl zavítat se svým maskotem. Maskota na tom místě vyfotí, fotku si umístí na svůj Instagram, přidá hashtag, který zní fotosoutěž štětí, a vlastně umístí ho na svůj Instagram, a pokud splní minimálně vlastně 20 z těch 25 okruhů, tak už se dostává do soutěže, která bude trvat do konce září letošního roku. Na konci vlastně se vylosuje nebo vyberou vítězové, a myslím, že můžu prozradit, že ten hlavní vítěz se může těšit na zajímavou cenu, která se bude líbit především mladým talentovaným fotografům. Veškerá pravidla nebo veškeré informace k té soutěži najdete ve zpravodaji, v červnovém vydání zpravodaje. Pochopitelně jsou k dostání na nebo přímo v informačním centru anebo na facebookových stránkách jak města Štětí, tak informačního centra. Maskota, který vás bude na výletech provázet, si zvolte sami. Ať už je to váš oblíbený medvídek, klíčenka nebo klidně váš čtyřnohý kamarád, jen je třeba myslet na to, že maskot s vámi musí navštívit minimálně 20 míst ze seznamu, aby byl případně i skladný a dal se umístit i do batůšku, což by asi s takovým Bernardínem nešlo. Tak mobily a foťáky do ruky a hurá na zajímavá turistická místa. A nezapomeňte si maskota, ať tam nemusíte znovu.